Nikol Ogrodníková, před odletem na evropské hry do Minsku, tak jak vyhlížíte svůj start v Bělorusku? Tak já jsem nejdřív, především bych se ráda vyspala, takže budu ještě dospávat ten včerejší příjezd. A jinak se moc těším, ta atmosféra, teďka všichni jsou ještě takový unavení, protože odjíždíme v brzkých hodinách. Takže se těším spíš na tu partu lidí, vypadá to, že to bude sranda. Vy jste to sama zmínila, vy jste ještě včera závodila na Zlaté tretře, tak jaký byl ten rychlý přesun sem do Prahy? Ten byl velice rychlý a ještě jsme museli dobalovat, nebo já teda, jeli jsme s Irčou, takže jsem naspala asi 2,5 hodiny, nic zázračného, ale jako aspoň něco. No. Ta Zlatá tretra se vám příliš nevydařila, tak co zlepšit, aby to bylo lepší příště? Já už jsem tohle hodila za hlavu, ono prostě tohle se stává, někdy prostě člověk se moc snaží a nejde to podle těch představ, takže říkám, já doufám, že budu v Minsku úplně v jinačí atmosféře a v jinačí formě, tak snad to bude dobrý. Jak se těšíte na celý formát těch evropských her a na to, že se budete třeba moci podívat i na jiné sporty a na jiné sportovce než jenom na atlety? To mám určitě v plánu, to mě láká, protože člověk nemá vůbec možnost takhle se k tomu jinak dostat v sezóně, či je zaneprázdněný, ale nepochopila jsem vůbec ten formát, ještě budu se těšit, až mi to někdo jako víc vysvětlí a s tím formátem teda úplně nesouhlasím, to se musím potvrdit, ty pravidla mě přijdou zbytečný. Děkuju moc, šťastný léto, hodně štěstí. Děkuju.